Dobrý den, milí čtenáři Bordy. Právě se koukáte na zahájení výstavy sportovních fotografií Dana Vojtěcha v galerii Czech Photo Gallery, která se nachází na Pražském Ujezdě. Akce se koná od 26.1. do 4.3.2012 se vstupem zdarma. Uvidíte okolo 30 nejlepších fotek za 6 let Danovy tvorby. Teď ale předejme slovo samotnému tvůrci. Tak Dane, čím vším jsi prošel od doby, co už nepracuješ v Bordu? No to období, kdy jsem přestal fotit do Bordu, bylo těžký, protože to bylo vlastně můj hlavní příjem a musel jsem se hledat nový klienty, takže jsem začal oslovovat všechny možné časopisy a firmy. Oslovil jsem třeba 50 časopisů, ozval se jeden po měsíci, takže to bylo takový špatný, nevypadalo to dobře, ale nakonec se ozvali z firmy Red Bull a potom jsem začal fotit do časopisu Maxim, kam jsem se taky dostal díky Bordu a pro Hospodářské noviny. Máš nějakou kuriozitu s focení? Za tu dobu se stalo hodně kuriozních příhod. Třeba zajímavý bylo, když jsme v Americe, prostě byli 2 měsíce, fotili jsme tam Libora Podmola, už jsme nevěděli, co dělat. Tak jsme si řekli, že vyfotíme fotku ve fotce, takže jsme přidělali foťák na řídítka. Libor vyskočil, vyfotili jsme to. Fotku jsme vytiskli někde ve Walmartu, nalepili mu ji na přilbu a vyskočil zase znova. Takže to bylo celkem takový zajímavý, byl to jediný foťák, co jsme měli a kdyby to třeba nevyšlo, tak bychom vůbec toho nevyfotili. Takže to byl celkem risk a zajímavý, no. Ale většinou u každého focení člověk se dostane do takových netradičních situací a proto to dělám. Jaký je to pracovat u Red Bullu? No už je focení pro Red Bull už je trošku zodpovědnost, protože fotíte akci, třeba jste tam jediný fotograf, ta akce stojí pár sta tisíc nebo milionů a když se vám nepovedou udělat ty fotky z té akce, tak o tom nikdo neví. Fotky a video, to je ta hlavní věc té akce, takže to hrozná zodpovědnost. Nic se nesmí pokazit, chce to přípravu předtím, mít to vymyšlený a další věc je, že fotky musíte doručit hned potom, dobře je popsat a poslat, aby už druhý den ráno mohl být v novinách a u těch lidí. To je těžký. A další věc je u tohohle z toho si zachovat tu kreativitu a dostat tam i ty vlastní nápady. To je asi někdy skoro nejtěžší. S kterou fotkou jsi měl největší problémy? No ono je to hrozně těžký říct, ono ty problémy jsou skoro u každé fotky, ale zase díky těm problémům je to vlastně krásný. Takže třeba u fotky Johnnyho Martínka z Utrechtu byl problém, že ty plechy se hrozně kyjevaly takhle, takže poprvý skočil a prostě dopad do prostřed toho plechu, takže jsme museli to vyřešit tak, aby ty lidi drželi ty plechy, nehejbalo se to, mohl dobře skočit. Někde zase člověk fotí jako ze člunu, unáší ho prout, prostě nemůže se soustředit, ale to vás vlastně nesmí rozhodit, no, ale nějaký fotky vypadají hrozně dobře, bylo je hrozně lehký vyfotit a nějaký vypadají hrozně dobře a bylo je hrozně těžké vyfotit a ten divák to neví, ale ví to ten fotograf a takových si asi cením nejvíc, no, a těžko říct konkrétně, jaká to byla, ale určitě půlka z nich nebyla procházka růžovým sadem. Jakých fotek si nejvíc vážíš? Jaký se nejvíc vážím? Ono je to takový těžký zachovat si u toho zdravý odstup, ale třeba fotka Honzy Duška z Utrechtu už je hrozně stará a většinou nemám rád staré fotky svoje, ale pořád tady je, takže to je možná i takový náznak toho, že si ji pořád vážím, protože je 6 let stará a pořád je tady. Jakým směrem se chceš ubírat? Chtěl bych, abych do těch fotek mohl dávat víc sebe, aby to nebylo prostě dokumentace závodu, ale abych si mohl vymyslet svůj kreativní nějaký projekt a abych to mohl fotit buď pro sebe, sám si to zaplatit, anebo to fotit pro nějakého klienta, který má nadhled a prostě uzná, že je nejlepší mi dát tu volnost. Takže v aktuální době to je asi rozvinout ten nápad s Maxima Bancem. Mám nakoupený spoustu reflexní pásky a myslím, že v blízké budoucnosti těch fotek uvidíte víc a víc. Do natáčení se nám zrovna připletl jeden fotografovaný. Když už tu seš, jak se ti fotilo s Danem? Bylo to moc pěkné. Mně se to taky líbilo. Ne, jakože každá situace
byla tak blízko, jak jsme právě teď. Takže úplně taková intimní, ale to zachycení bylo vždycky tak dokonalé, výživné, že to vždycky pochytilo ten podkontrast. Přesně tak. Někdy ještě víc. Ano, a někdy i více. Jaký místa tě fascinovaly při focení? Určitě bylo zajímavé fotit na největším platu v severní Evropě v Norsku. Tam jsme jeli s Remim, to je vlastně kajtař, na skútru a jeli jsme na tom skútru třeba půl hodiny, hodinu a jdete na místo, kde není nikdo. Přetočili Hvězdní války, protože to je odlehlý místo, nikde nikdo, prostě ticho. Fakt jako zvláštní místo, nebo v Arizóně jsme fotili třeba zas úplně něco jiného. A třeba je výborný, že pro fotografa je dobrý, že ty místa mají svoji atmosféru, ale i ty barvy, které vy fotíte, jsou jiný. Že prostě přijedete do té Ameriky, fotíte, vypadá to jinak, než když to fotíte tady. To je hrozně zajímavý. Co si myslíš o postprodukci? No, postprodukce je v téhle době jako nedílná součást těch fotek, ale to je od jak živa. Prostě už Ansel Adams vymyslel zónový systém, takže už od té doby jako se na to hraje, ale já ji používám dost postprodukci, ale nesmí to měnit podstatu té fotky, protože jako svým způsobem dokumentujete ten moment, takže když jsou pravý barvy anebo kontrast, jako nedej bože se vyretušuje prostě nějaký letadlo z pozadí a neovlivní to ten hlavní poselství té fotky, tak mi to nevadí a dělám to taky sám, ale nesmí se to zase přehánět, ale každý má ty svoje hranice jinde, takže nejde to jako určit, ale postprodukce je a když ji umíte používat, je to určitě ku prospěchu a všem to doporučuji. S jakou technikou jsi začínal? V současnosti fotím na digitál, ale taky jsem si prošel všem možným, nejdřív to bylo Zenit E, na černobílý filmy, který jsem si vyvolával sám v koupelně. Potom to byla praktika MTL5, později Nikon F90, to už byl super stroj. Minolta Z1 digitál první, Nikon D70, to byla jako pecka, s tou už jsem fotil pro board a k tomu jsem měl SB26 blesk, který jsem odpaloval opticky. S tímhle jsem měl fotit třeba prostě velký akce, takže to každý druhý odpaloval a bylo to peklo. To je světový objektiv, ale prostě málo kdo začne, takže si koupí profi výbavu a je to určitě dobrý si projít tím začátkem, protože díky tomu filmu vím, co na tom foťáku nastavuju a je to dobrý, no. A potom prostě když fotíte ty komerční věci, například pro ten Red Bull, tak už potřebujete profi techniku, na kterou se spolehnete, velký rozlišení fotit, i když není světlo a tam už se to dělá těžko, no. Ale když děláte tu svoji tvorbu, tak to můžete fotit flexaretou a úplně čímkoliv, to není problém. Fotíš ještě na analog? Komerční věci fotím hlavně na digitál. V zimě jsem si trošku ulítl, povedlo se mi na Holgu vyfotit pár věcí komerčně, dát to na Photofiles, to bylo dobrý. Že to vzali na lomu, taky fotím dost na mobil, fotím hodně a v současnosti plánuju zase velký formát oživit. Černobílý film. Komu by si chtěl na závěr poděkovat? Od začátku jako asi nejdřív poděkovat rodičům, který jako ve mně probudili ty základy té fotky, protože táta zvětšoval fotky v koupelně, to bylo určitě důležité a podporovali mě celou dobu. Potom panu Moškovi, který mě uvedl na tu správnou cestu, přítelkyni, která je výborný kritik mých fotek a bez ní by to taky nešlo. Radkovi Hruškovi, který mi dal jako šanci dělat první fotky za peníze a věřil mi, že to bude stát za to. A Nikonu, který mě podporuje, což vyústilo i v tuhle výstavu. Red Bullu, který mi platí za to, že můžu dělat vlastně, co chci. A těch lidí je hrozně moc. Ačkoliv je výstava zaměřená na extrémní sporty, zaručeně bude bavit všechny milovníky fotografie. Přece světlo, moment, kompozice spojuje všechny dobrý fotografy bez ohledu na témata, který stvárňují.